Nazdar, nazdar lidi, zdarec, ranec. Je tu Český Vidlák a vítejte u tohoto dnešního pokračování a třetího dílu na naší novou hru, kterou právě hrajeme. Veverčí ze skoky, já vás vítám, dámy a pánové, kluci a holky. Jdeme na to, dneska se pokusíme zdolat další rekord a tentokrát už si myslím, že nám to vyjde. Ovečka zabečí, odstartuje to. Tak, výborně, děkujeme, ovečko, a my jdeme na to, dáme to na celý a můžeme začít. Tak, dneska to vidím, že by mohl padnout už ten rekord. Co myslíte? Já si myslím, že by to bylo super. Tak, jdeme na to, jdem to zkusit. Tak, jedem na to, veverka už je připravená, člověče, už trénovala celou noc, co jsme tady nebyli. Ona, já jsem se s ní bavil a ona říkala, že těch oříšků snědla docela dost. Takže neví, jak moc jí to poletí, ale je to pravda, že když se na ní takhle dívám, tak ona letí nějak rychleji. Asi jak jsme tady nebyli, tak ona se strašně moc naládovala a teďka je tak těžká, že letí strašně rychle. No a teď se ukáže, jestli to bude dobré nebo špatné, jestli to bylo k dobru nebo ne tady to. Každopádně jdeme na to. Pořádně to roztočíme a dívejte se, zatím se jí to daří. Uvidíme, co dál, až tady budou zas nějaký chytáky. Ty nemám rád, když jsou tady ty chytáky. Protože to pak člověk se snaží a nepodaří se mu to, že? No. Tak, veverko, ukaž se v plné kráse, jak ti to půjde. My jsme na tebe zvědaví. Tak, a už se nabourala tady, no. Už to není dobrý, ty datlové tady jí trkli do ocásku a ona teďka bohužel nám veverka kvůli tomu ztratila oříšek. Ale teď ztratila víc, pozor na to, pozor, to už není sranda, už je zase problém. Veverce už se to zase nedaří. To nemůže vybrat pro pána krále. Vidíte, vybrala to. Ale je to velmi hazardující zákrok. No. To nemůže vybrat bez poškození, no. Jak se tam má dostat krucinál, to by mě zajímalo. No, udělá sel to, ale pásovec jí to neschvaluje. Ten se na ní dívá, jako říká si veverko, co? 66, to je málo, přidej. Děti chcou vidět víc. A nejenom děti. Tak, všichni kluci, holky, co tady koukají, oni chcou vidět pořádný rekord, že jo? Tak jdeme na to. Pořádně to rozjedeme, jakože se veverka červená jmenuju. Tak. A oříšky jsou naše. No. Jak Kerry. Chce to natrénovat si pořádně. Veverka říkala, že trénovala, ale zatím to teda jako se jí moc nevydařilo, si myslím. Tak a do komentářů jste mě vůbec nenapsali, kolik jste nahráli oříšku. Tak mě teď napište do komentářů, kolik jste nahráli oříšku, abych věděl, jak jste na tom vy. Protože já se snažím a nevím, co vy. No a byla havárie. A všichni to viděli. A minula dva oříšky, no děláš si srandu už zas. Veverko, ty se nepolepšíš, ty se normálně nepolepšíš a ty to kazíš. Ty kazíš tu hru. A normálně datel na tebe už nadává, už si stěžovali si na tebe, datlové, že to kazíš. No, jak si to představuješ, tak to kazit tu hru. No, snažit se víc, že jo. No, vzala z oříšek, ale bouchla ses, takže to se nevyplatí. Tak, teď se to vyplatilo, teď to bylo dobré, ale sotva jsem to zakřikl, už ho minula, už jeden oříšek minula. Ale pozor, už se dostává na 70-72 a to je všechno. No tak 72 už je lepší výsledek. Ale já si myslím, že slon říká v kravatě, že veverko, teda jako dobrý výkon, ale 72 je dobrý, ale my chceme víc. Že jo, naši diváci chtějí víc. Takže veverko musíš přidat. Tak my teda přidáme obláčky, jsou pěkně nakudrnatělé, jsou to kudrlinky tam pěkný. Tak a my jdeme na to. Tak, dívej se na to.
Pěkně zleva doprava, jak to má být. Tak. Jinak mimochodem už se strašně moc těším na adventní kalendář české, teda Veverko, zkazila jsi mě tady celý výkon. No a druhý oříšek, no ty seš teda moula, takhle dva oříšky jako nechat. Jít na tu zimu to nebude dobrý pro tebe. Co jsem to chtěl, jo, už jsem říkal, že se hrozně těším na, jak se to jmenuje, adventní kalendář České televize Dčko, protože to bude úžasný a na to se všichni tady moc těšíme. To bude nejlepší vlastně událost tohohle roku. Moc se těšíme, bude to úžasný, že jo, všichni se tady těšíme. Tak já jsem sám zvědavej, co to bude, až to bude. Tak a ještě bych se chtěl zeptat do komentářů, napište, jestli byste, no Veverko, jeden oříšek tam takhle nechat. Byli byste rádi, kdybych natáčel videa i z reálného života, třeba jak jdu na houby, anebo něco jiného? Napište do komentu, komu by se to líbilo. 69 oříšku, 71 a tak Veverka pokořila rekord. No nepokořila. Ona se teď drcla, mohla smít rekord. Ty brďo, dívejte se na to, 75 oříšků, mohla jsi mít 80, takže znovu Veverko, znovu, tohle ti teda neuznáme, teď jsme naštvaní, celý tučňák je z toho talent, celý zbělal, normálně jak se naštval, takže ještě jednou hezky, no možná ještě dvakrát, uvidíme, tohle bylo už lepší, ale mohla jsi mít víc, takže 75 musíme pokořit. To jako si myslím, že bych chtělo pokořit. Protože Veverka se snaží, ano, to ano, ale mohlo to být lepší. A tak krásně plujeme dál. No a teď se to vydařilo. Teď to byl manévr, který by zasloužil potlesk. Teď byl úplně skvělý. Voříšky sbírá, minula. Tenhle manévr už nebyl dobrý, protože ten už minul. No je třeba zatáčet i hned po dosažení oříšku. Veverka už zjistila, že teď nabourala. No a teď minula do prčíc, Veverko, ty jsi úplně se spráskla do palici, ne? Tak kebule se ti teď pěkně zamotala. A zase. No tak to není dobrý, budeš muset jít ještě znovu, ale třeba to doženeš. To není sranda, jako lítat takhle v oblacích, že? A nenarazit do nikoho nebo do ničeho. Ale zleva doprava, není to sranda, Veverka to nemá lehký, ona těma rukama, těma packama, ona tahá zleva doprava, když se podíváte, ona se kroutí zleva doprava, neustále. A musí být pořád v akci, pořád v nebezpečí, ona to není sranda, jako řídit takovej padák, 70, no tak uvidíme, kolik nám tady dají do bonusu, no tak teď minula už mohla být rekord. No Veverko, ty jsi tomu dala teda. No ty seš teda moula, ale dobrý, 79, to je skvělý. I kot za těma s ruškama kouká a říká, Veverko, pojď ještě jednou, zkus dát tam tu 80. My ti teď budeme fandit, tak pojďme, jdeme všichni fandit. Teď to je try hard největšího levelu, kalibru, jdeme na to, 2, 3. Pěkně to frčí, hezky, v klidu a svěže ze začátku, že jo, musíme to natrénovat. Tak a hezky se na to připravit, aby to ve vrce šlo. Jo, to by byla škoda, kdyby to pokazila. Nesmí to pokazit. Teďka už jde o všechno, Veverko, teď už se musíš snažit ze všech sil. Tak. No, zatím lehký, ale počkejte, ono to přijde, až bude muset zatáčet rychle. No a ty seš úplně mimo, ty jsi tam práskla do té větve jako blázen. No, tak teď teda nevím, jedno prásknutí je snad ještě v pohodě, ještě jsme ve hře, rekord, ve hře na rekord. Stále to vypadá ještě dobře, ale bojím se, že už to tady začne být špatný. Veverka se práskla do hlavy a začala být trošku retardovaná. No a už jí to nejde.
No, teď jeden nebo dva hříšky minula, to není dobré. Znamení, no a třetí, a už je úplně mimo, už je asi ožrala. Normálně se ožrala. A veverka to pokazila, ale teď to možná ještě zachránila. Možná, to se ukáže. To se ukáže, protože máš 72, 3. A pojďme, počítejme spolu, 4, 5. Do prdele, pardon, 6. Tam mělo být. Pokazila jsi to zase a je to konec. Veverko, ty jsi to úplně pokadila. Je to špatný. Ty jsi to pokadila. A Bobr se na tebe zlobí a říká, to není možný. Ty jsi to takhle pokazila. No, ale 75 bodů, je to krásný. Zatleskejte Veverce, zatleskáme jí za snahu. Snažila se. Tak to je prosím vás ode mě všechno dneska. Já se s vámi loučím, mějte se krásně, ať se vám daří. Určitě dejte like a odběr pro více videí, ať vám neunikne ani jedno další video, to by byla škoda. No a ode mě je to všechno, já se na vás budu těšit zase u dalšího videa a přeju vám krásný zbytek dne. Mějte se hezky, ať se vám daří. Český vidlák vás zdraví. Ahoj.